Externí audit veřejných zakázek města neodhalil nic nezákonného. Kontrolu iniciovala opozice v souvislosti s aférou Michala Záchy na krajském úřadě. Do přerovských ulic dnes poprvé vyjelo Charity Taxi. Jeho služby jsou určeny držitelům průkazů ZTP a ZTP/P. Hrad Helštín se v březnu otevírá veřejnosti, zatím jen o víkendech. Dobrý podvečer, při sledování prvních březnových pátečních premiérových přerovských aktualit. Vítejte. Celkem 15 veřejných zakázek velkého rozsahu za období let 2018 až 2023, zadávaných statutárním městem Přerovem, prošlo rukama auditorů renomované firmy. Požadavek na externí audit vzešel na prosincovém zasedání zastupitelstva z řad opozice v souvislosti s aférou Michala Záchy na krajském úřadě, kde jako náměstek hejtmana měl v gesci dopravu. O výsledku auditu, který neodhalil nic nezákonného, informoval zastupitele primátor města Petr Vrána. Kontrola zakázek přišla na 300 tisíc korun. Jedním z bodů únorového jednání zastupitelstva byla zpráva o provedeném externím auditu vybraných veřejných zakázek zadávaných městem v letech 2018 až 2023. Byly tam plošně a průřezově zkontrolováno 15 zakázek veřejných, to znamená, že za každý rok to byly 3 zakázky. Trošku mě mrzí, že jsme nedali auditorům šanci samotným vypíchnout si některé zakázky, které by si mohli jako půlku vybrat, půlku jsme jim vybrali my. Já bych se chtěla zeptat, podle jakého klíče ty zakázky byly vybrány? Takže vybírali jsme zakázky tak, aby tam byly zakázky, které se týkají nejrůznějších oblastí. Také některé zakázky vlastně dělal magistrát sám. Někde jsme měli externího administrátora. S výsledkem externího auditu seznámil zastupitele primátor města Petr Vrána. Na základě provedeného auditu auditor nedospěl k závěru, že by se klient dopouštěl postupu, které by bylo možné kvalifikovat jako systémové porušování pravidel dle zákona o zadávání veřejných zakázek. Opoziční zastupitelka Helena Netopilová přesto vyjádřila pochybnosti o provedené kontrole. Proč tam nebyly zařazeny třeba zakázky malého rozsahu? Připadá mi to nedostatečné pro kontrolu činnosti pana Záchy a spol tady ve městě. Jo, ta kontrola mi přijde opravdu teda až směšná. Mně na tom nic směšného nepřipadá, když se zkontroluje 15 klíčových zakázek za posledních 5 let. Já chápu znepokojení, chápu nějakou nejistotu, ale nechci, aby jsme se tady ukontrolovali. Uvědomte si, že tento audit externí stál 300 tisíc korun. Zakázky malého rozsahu, kterých děláme opravdu stovky ba tisíce, aby kontroloval auditor za miliony korun, jako neblázněte, tak jako to může udělat kontrolní výbor, ale proč by to měl dělat za strašné peníze někdo zvenku? Pointa je v tom, že já se domnívám, že audit tak, jak byl proveden, anebo kontrolní výbor, to, co může zkontrolovat, nemůže nikdy odhalit to, co se odehrávalo na tom kraji. My na to prostě asi sami nikdy nepřijdeme, co tady se v Přerově mohlo odehrávat. Pokud to policie nezjistí, nemá na to odposlechy, tak to pro nás navždy bude tajemstvím. Činnost kontrolního výboru okomentoval jeho nový předseda a zároveň zastupitel města Petr Dostalík. Souhlasím v podstatě s tím, co říkal inženýr Skládal, prostě, že nejsme tady od toho, abychom suplovali činnost policie a odhalovali nějakou trestnou činnost. Kontrolní výbor není žádné první oddělení a já nejsem žádný korádo katány prostě, jo. Že my budeme kontrolovat a postupovat jaksi v mantinelech, které jsou nám dány, budeme hodnotit zákonnost a souhlas s právními předpisy. Kromě kontrolního výboru je v běhu další mechanismus zaměřený na zakázky malého rozsahu. Probíhá kontinuálně činnost interního auditora. Nechal jsem paní auditorku a stále na tom pracuje, aby dělala
mimořádný interní audit ve vztahu k těmto věcem. Další věc je, že to si možná ani mnozí neuvědomujete, ale v momentě, kdy máme určitou zakázku, kde je dotační titul, kde bereme prostě dotaci, a to je velká část těch velkých zakázek, tak tam tu kontrolní činnost ještě dělá poskytovatel dotace, což bych řekl, že je na úrovni auditu. Zastupitelé po projednání vzali na vědomí zprávu o provedeném externím auditu. Veřejné toalety u Bystra u Králíčka v Přerovském parku Michalově procházejí rekonstrukcí. Jejich stav už neodpovídal současným požadavkům. Pracovníci firmy, která zvítězila ve výběrovém řízení, zahájili práce tento týden odstraněním původní sanitární techniky, dlažby i obkladů. Součástí rekonstrukce je také výměna všech rozvodů, tedy elektroinstalace, vodoinstalace a kanalizace. Kompletní oprava veřejného sociálního zařízení přijde na 683 tisíc korun a uhradí město Přerov ze svého rozpočtu. Po dobu rekonstrukce, která potrvá 2 měsíce, jsou toalety uzavřeny. Pro návštěvníky Michalova je k dispozici mobilní WC. V ulici U Pošty v Předmostí bude už od pondělí 4. března probíhat oprava uliční vpusti. Kromě samotného kanálu bude třeba spravit i napojení potrubí do kanalizačního řádu. To se totiž nachází v havarijním stavu. V okolí kanalizační vpusti je patrný propad povrchu, včetně kaverny. Po opravě uliční vpusti budou renovovány i obrubníky a části chodníků. Odbor majetku města upozornil, že po dobu rekonstrukce bude omezen vjezd na přilehlé parkoviště. Na historicky první jízdu dnes vyjelo auto služby Charity Taxi, kterou provozuje od 1. března Přerovská Charita. Určena je handicapovaným spoluobčanům, konkrétně držitelům průkazu ZTP a ZTP/P. Podobná služba v Přerově dosud chyběla a zrealizovat ji pomohli dárci Tří králové sbírky. Speciálně upravený automobil byl totiž pořízen z jejího výtěžku. Impulzem pro zřízení Charity Taxi pro imobilní a handicapované byly četné žádosti klientů organizace Alfa Handicap. K realizaci ale pomohla i šťastná náhoda. Se nám naskytla výhodná koupě takového automobilu, který je proto uspůsobený. Dříve než jsme ho koupili, tak jsme si zjišťovali u spolupracujících organizací, které se věnují pomoci těmto občanům, jestli by byl zájem o takové vozidlo. Zjistili jsme, že ano, že taxislužbu tady nikdo takový neposkytuje, takže proto jsme se rozhodli z výtěžku Tří králové sbírky z loňského roku plus nějaké finanční prostředky z výtěžku stánku, dobrostánku na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka při vánočních trzích. Někteří teda uživatelé využívají službu Senior Taxi. Bohužel je limitovaná pouze 7 jízdami, takže je to hodně omezené. A navíc do Senior Taxi anebo klasického taxiku člověk, který se pohybuje na vozíku invalidním, ať už mechanickém nebo elektrickém, tak se nevejde. Taxík je pro zdravotně znevýhodněné pasažery přínosem zejména osobou řidiče. Specificky taxík pro zdravotně postižené je v tom, že řidič vlastně pomáhá lidem najet na prostřednictvím rampy do prostoru taxíku, protože tady toto v normálním taxíku není možné. Není to pouhý taxikář. Je to tak, že je to pro osoby s průkazem ZTP nebo ZTP+P, to znamená, že je to osoba s doprovodem. Ten doprovod může být buď osobní asistence, třeba z Alfa Handicapu, osobní asistentka, pečovatelka, nebo to může být rodinný příslušník, je to úplně jedno. Tato doprovodná osoba jede v tom taxiku s vozíčkářem a pokud nemá tuto doprovázející osobu, potom funguje náš řidič jako vlastně ta doprovázející osoba, čili může i přerušit jízdu s tím vozíčkářem, jít na to místo, kam potřebuje, na poštu, do lékárny, prostě kamkoliv, dopomoct mu s vyřízením té své potřeby, zase ho naloží a odveze zpět.
V úvodních měsících služby se počítá s provozní dobou v pracovních dnech od 7 do 15 hodin. Lidé si ji mohou objednávat na telefonním čísle 739 987 453. Vhodné je, aby se zájemce o jízdu nahlásil 48 hodin dopředu, aby měl zajištěno tu jízdu, jinak samozřejmě může zavolat i v kratší době, ale pak už teda nejsme schopni garantovat, že tu dobu, kterou bude požadovat, takže bude volná. Částka za jednosměrnou jízdu po Přerově je stanovena na 80 korun. Služba samozřejmě funguje i v místních částech. Je možné ji objednat i mimo Přerov, tam se potom cena odvíjí podle ujetých kilometrů. Helvštín po zimní přestávce otevírá své brány. V březnu mohou lidé navštívit tento oblíbený hrad během víkendu od 9 do 16 hodin, a to za snížené vstupné bez průvodcovské služby. Od dubna bude tato památka zpřístupněna již s průvodci každý den, kromě pondělka až do 17. hodiny. Také letos se může veřejnost těšit na pravidelné akce. Tou nejbližší jsou Velikonoce na hradě v termínu od 29. března do 1. dubna. Loutkové divadlo Sokol Přerov hraje od neděle 3. března nové představení. Hrdinou v pořadí 5. pohádky sezóny není nikdo jiný než slavný Ferda Mravenec. Ferda je šikovný a chytrý, daleko chytřejší než jeho kamarád Brouk Pytlík. V jeho příběhu nechybí ani další zástupci hmyzu. Pyšná Beruška, hodný cvrček, ospalý a nevrlý Šneček, komár, škvor, potemník nebo krtonožka. Loutky, které malí i velcí diváci v této pohádce uvidí, už obdivovali na výstavách po celém světě. Mimo jiných také v metropolích, jako je Paříž, Tokio, Moskva či Praha. Ferdu Mravence v režii Jakuba Navaříka loutkové divadlo Přerovský Kašpárek se hraje také 10., 17. a 24. března. Nedělní představení budou začínat vždy ve 14 a 16 hodin. V rámci setkání žánrů uvede Městský dům Přerov v pátek 8. března v 19 hodin klavírní recitál Adama Závodského. Virtuózní koncert mladého pianisty, držitele prestižních ocenění, nabídne hudbu od klasicismu po současnost. Adam Závodský je absolventem konzervatoře v Českých Budějovicích a mistrovských kurzů na Janáčkově akademie muzických umění. Sportovní zážitky vám přinášejí pivovary CZ Group, generální partner HC Zubr a akciová společnost Precheza Přerov. Klíčový boj o čtvrtfinále play-off odehrály extraligové volejbalistky Přerova ve čtvrtek večer. Na domácí palubovce přivítali poslední Šternberg bojující o záchranu. Zisk povinných bodů nebyl samozřejmostí. Sokol v předešlém kole triumfoval 3-1 nad KP Brno. První set patřil domácím hráčkám poměrem 25-19. V tom druhém se oba týmy o vedení přetahovali až do stavu 20-20. Zubřice si pohlídali koncovku a šli do vedení 2-0. Nejvyrovnanější třetí sada mohla trošku domácí hráčky nahlodat. Šternberg vypjatou koncovku zvládl lépe, zvítězil 29-27 a vykřesal naději na body. Tu však Přerovanky sfoukly ve čtvrtém setu, ve kterém dominovali od stavu 14-14. Po výhře 25-17 a celkově 3-1 na sety jsou Zubřice na 8. místě s 4-bodovým náskokem na 9. Frýdek Místek. Jen 2 body před Přerovem je 7. Olomouc. V druhé půlce 3. setu jsme začali být nervózní. Naštěstí jsme to ustáli, 3-1 pozitivní hodnocení. Je jedno jak, ale vyhrálo se 3-1. Tak já jsem takový, že k tomu nechci přistoupit, že to je hotový. Ono může se stát cokoliv a proč se nepoprát do 7. příčku. Nemusíme se smířit s 8, ale jdeme postupnými kroky, čekají nás ještě 2 zápasy, jeden venkovní, jeden domácí, a budeme chtít urvat ještě nějaký body a samozřejmě mezi tím už se bude pracovat, aby jsme byli připraveni, když do toho play-off půjdeme, aby jsme měli připravené věci, že ta příprava pak na to nebude moc času. Tlačili servisem, ale myslím si, že ve všech činnostech jsme je přehráli. Akorát jsme trochu polevili ve 3. setu, kde jsme to prohráli v koncovce svými chybami, ale jinak to byl za nás, za náš tým super výkon a spokojenost za 3 body.
Zubřice znovu hnala za body plná hala, dle zápisu přes 400 diváků, vytvořilo parádní kulisu, nechyběl ani Fantomas. Já jsem rád, že se ukazuje, že má smysl tady ten sport dělat, ten volejbal. Prostě lidi choděj a teď si představte, kam by jsme ty lidi dali, kdyby jsme hráli o medaile třeba. Já prostě jsem pyšnej na to, že ty lidi sem choděj, že nám fanděj a že nám tu atmosféru můžou závidět, podle mě všechny celky. Prostě je to tady menší, ale je to tady pořád narvaný a to je důležitý a ty holky se to podle mě taky užívají. Poslední dvě kola zbývají do konce základní části. V sobotu Přerov zkusí potrápit druhý Prostějov. Ve čtvrtek pak přivítá vedoucí Šelmy Brno. Půjde o souboje se dvěma favority a zároveň potenciálními soupeři pro čtvrtfinále. Třetí a nejméně pravděpodobnou variantou by byl Liberec. Po více než roce přišlo na hokej v Přerově více než 2000 diváků. Návštěvu sezóny znovu přilákalo derby se Zlínem, navíc se hrálo o hodně. V případě jakékoliv výhry by si Zubři před závěrečným duelem základní části předčasně zajistili čtvrtfinále play-off a poslali Berany mimo elitní šestku. Od začátku byla k vidění defenzivní bitva. Zlín začal být nebezpečnější hlavně ve druhé třetině. Po neodpískaném zakázaném uvolnění se Kotouč dostal k Martinu Novotnému, který propálil Michala Postavu. V té době byli Berani lepším týmem. Zubři se těžce prosazovali proti dobré zlínské defenzivě. Nepovedlo se jim to ani v přesilovkách, ani v závěrečné powerplay, při které na 2-0 pro hosty pečetil Nikolas Verbik. Asi nás trošku doběhla tíha utkání, svázala nám ruce nebo spíš nohy. Byli jsme hodně bojácní v situacích 1-1 na obou stranách hřiště a bylo to znát. V útočním pásmu jsme tam neměli moc šancí se udržet pořádně na Kotouči a získat z toho nějaký tlak. No, to se odrazí v tom, že pak nemáme ty Kotouče kolem brány a z toho nemůžou být ani žádný šance. Přerov by musel v pátek triumfovat alespoň o 2 góly na ledě silné Třebíče, pokud si chce sám vybojovat posun do šestky bez ohledu na další zápasy. V jiných případech bude muset spoléhat na pomoc soupeřů. Na šestý Zlín ztrácí Zubři bod. Může nastat i situace, kdy hned 4 týmy skončí na 80 bodech a rozhodovat by tak musela minitabulka. Junioři HC Zubr Přerov zakončí nadstavbovou část extraligy na domácím ledě. V utkání s Litvínovem se budou chtít posunout z posledního místa tabulky skupiny o účast v playoff. Duel je na programu v sobotu od 12 hodin. Od 15.15 pak hrají extraligoví dorostenci proti českým Budějovicím. Moravskoslezská liga mládeže v ploutvovém plavání, konkrétně její druhé kolo, se v sobotu od 10 hodin uskuteční v přerovském bazénu. Bohaté zastoupení budou mít i přerovští plavci, kteří se pravidelně rvou o nejvyšší příčky. Závodit by se mělo do 16 hodin. Zimní sprint si na sobotu přichystali pořadatelé populárního překážkového závodu Geroj. O králi a královně zimního závodění se bude rozhodovat od 14 hodin v areálu Lokotky u sportovní haly SK Start Přerov. Více než 16 překážek a trať dlouhou přibližně 600 metrů mohou účastníci zdolat na 2 pokusy. Předpověď počasí udělala definitivní tečku za dnešním zpravodajským vysíláním televize Přerov. Prožijte příjemný víkend. Na viděnou.